Proč já tolik miluju zvířata? Juan. Promiň, volá šéf. Ano? Volá FU. KWHM. Stop. Rozumím, jedu. Takhle je to s tebou vždycky, Juan. Kdy se vrátíš? Už nám neuteče. Můžete poslat smuteční oznámení. Černýho nebo bílýho? Říkal jsem smuteční, ne? Pozor, něco tuší. Pozor, něco tuší. Pozor, něco tuší. Přebírám. Pozor, něco tuší. Pal! Juan. Zase jsme ho nedostali. Balit! Thank you.
Naší agentuře se podařilo získat materiál fantastické ceny. Mikrofilm s plánem na vojenské využití Venuše. Mikrofilm jsme měli předat v Praze, totiž v jednom nejmenovaném městě, naší spřátelené agentuře Bílá mlha. Ale při předávání náš agent se ztratil. Agentka Bílé mlhy doposud čeká totiž v jednom nejmenovaném městě. A teďka jde o to. Nalézt mikrofil je ukryt ve slánce v baru jednoho hotelu u stolu číslo 7. Tedy nalézt, předat... Pojedu do jistého nejmenovaného města, najdu zmizelou sánku s mikrofilmem a předám ji agentce Bílé mlhy. To je všechno. To je až. Nebude to tak snadné. Ostatně podíváme se na tu dámu. Mikrofilmy ovšem mohla stopit taky tahle, jak se jmenuje? Nejčastěji Alice Roberts. Ano. Mohla film převzít a neodevzdat. Ale to vy už z ní vytáhnete. Ovšem vypadá pěkně bestiálně. Neobyčejně pěkně bestiálně. Jak se s ní setkám? Najdete ji v hotelovém baru a oslovíte ji smím prosit. A ona odpoví, jen co dopíjí svůj koňak. Pan Dijardin. Ať jde dál. Seznamte se, prosím, to je pan Dijardin. A to je náš slavný V4C. Máte pro nás něco nového? Zdánlivě obyčejný předmět denní potřeby, prosím.